Rafa je pro mě hráč, kterýho jsem prostě milovala a jsme stejným ročník, takže jsme spolu jako hráli ty juniorské turnaje, takže se celkem jakoby známe a je to kluk, který prostě do toho tenisu, nebo já si vlastně nedokážu představit jeho bez toho tenisu, nebo tenis bez Rafy. Takže, obě varianty. Jo. A je to hrozně smutný, ale jako dalo se to strašně očekávat. Já jsem si myslela, že to bude na olympiádě, se to stane, ale pro něj asi je to hrozně důležité, aby se to stalo doma, aby ukončil tu kariéru před těma fanouškama španělskýma, takže si myslím, že to bude něco neuvěřitelného. No, tam se lístky šplhají do enormních sum, někde přes 30 000 euro je vstupenka na Davis Cup v domácím prostředí, protože chtějí vidět ještě naposledy Rafu Nadala. Honzo, jaký jsi ty měl pocit, když to poprvé viděl? Ale tady Bára to asi řekla, víceméně já to řeknu, jenom jsem smutný. Prostě mrzí mě to, že už ho neuvidím a Jarda, asi tak. Jenom jeden, hele. No, prostě no, tak jsem rád, že jsem tu jeho éru jako nějakým způsobem zažil a viděl jsem ho párkrát na těch turnajích i live. Když jsem měl malýho syna v Paříži, jeho 10letýho, tak jsme se tam na něj byli dívat, jak trénuje, prostě. Bylo vyprodáno, bylo víc diváků než na ostrých zápasech. Jasný. Baro, už to naznačila, ty jsi stejný ročník a vlastně i stejný ročník končil trošku ve stínu. Jsi vybral úplně stejný den Richard Gasquet, další fenomenální tenista. Možná jsi měl vybrat asi jiný den, protože takhle to úplně zaniklo. Já nevím, jestli to postřehla, že Richard Gasquet skončil. Ten den? No, ještě ne, včera hrál, včera prohrál. A oznámil to ten samý den. Stejný den oznámil, že jeho posledním turnajem bude Roland Garros. Ale tu si to tady nakousla, že vy jste stejně mladí a vlastně my se musíte znát nějakých 12 let. Napadlo ti už třeba ve 13 letech, že budou takovýhle tenisový superstar, Richard a hlavně Rafa Nadal? Tak jako měli k tomu dost nakročeno, jo? Vyhrávali všechny ty juniorské turnaje a oni jich ani moc prostě nehráli, ale s Ríšou jsme toho jako zažili jako taky víc. Tak povídej. Že jsme jezdili jako společně po těch turnajích, jako Rafa ten jich úplně moc jakoby nehrál, ale to jsem třeba vůbec nezaregistrovala. Každopádně on bude hrát Paříž ještě. Paříž bude hrát jeho posledním turnaj. A je to taky hráč úplně neuvěřitelný. Byl taky v desítce a je to jako smutný, no, že si zrovna vybral tenhle ten den. No, on to asi nevěděl, brouk. Každý to očekával od Nadala, kdy to přijde, jaký den to přijde a nakonec si vybrali stejný den.